Myší zámek. Zbytky tvrze zvané původně Myšlín na ostrůvku v Máchově jezeře Udox. Potvrzeny jsou žádné zprávy. V roku 1366 byla snad již opuštěna. V roce 1405 se nacházejí zmínky o Petrovi a Janovi z Dox a Myšlína, ale to byly snad jen potomci původních majitelů tvrze, kteří už zde nesídlili. Na ostrůvku jsou dosud patrny zbytky zdiva a úpravy skalního podloží. Zdi jsou vysoké zhruba 1,5 metru. Pověst praví, že na nedalekém Klůčku byla tvrz, kde žil loupeřivý rytíř Pancíř, který byl postrachem pro tamní lid. Než aby se smiloval a dal lidu jídlo, kterého měl dostatek, raději je dal popravit. Jednou se však na tvrzi objevili myši a spořádali všechny zásoby jídla a chtěli se vrhnout také na Pancíře. Ten před nimi utekl na hrádek na ostrůvku, plaval přes jezero a myši za ním. Vylezl z vody a zamknul se až nahoře ve věži hrádku. Myši však prokousali dveře a nakonec sežrali i Pancíře. Z toho důvodu jméno Myší zámek. Ovšem tato pověst je samozřejmě absolutně smyšlená, protože původně velké jezero, dnes Máchovo jezero, nechal založit až v době svého působení otec vlasti Karel IV., takže tady se nám vůbec neschází ty konkrétní letopočty.